Jsme tady přesně včas, právě dneska, 3. listopadu, přichází na český knižní trh jeden z hitů vánočních knížek dárkových a to je nová ročenka Guinnessovy knihy rekordů, která opět uchvátí tisíce, desetitisíce čtenářů, zejména, jak je obvyklé, tedy chlapců, kteří neradi čtou, tak si rádi listují tady v těch rekordech a chtějí se s nimi ztotožnit, což se asi ne každému podaří, ale aspoň je to motivuje. Co je tam za zajímavosti oproti předchozím letům? No, zajímavosti jsou tam každý rok jiný, ale stále stejných oborech. Takže když vezmeme sport, fyziognomie lidí, zeměpisné události, technické záležitosti, obrovské stavby. A je tam jeden český rekord, ten je z oblasti sběratelství, jeden náš příslušník našeho národa českého je takto celosvětově znám od dnešního dne tím, že vlastní 200 000 jízdenek na autobus z 35 zemí světa. Na každé stránce půl centimetr od spodního okraje jsou GPS souřadnice místa, kterého se týká ten rekord, na které stránce, tudíž si to každý může najít třeba přes mapy Google nebo já nevím kde jinde prostě a naučí se tak dobře zeměpis.